Čtveřice výstav připomíná výročí 100 let zlínského designu. Tři zdobí prostory Baťova institutu a tu poslední najdete v 61. budově továrního areálu. K vidění je zde například cvičný akrobatický letoun, nová bezdušová pneumatika, kempingová vestavba do auta, kuchyňské potřeby nebo sedací nábytek. My jsme skutečně usilovali o to, aby to byl jakýsi best of to nejlepší, co tady ve Zlíně je. Neměli jsme žádná podrobná kritéria, vybírali to kolegové z designu. Ne, samozřejmě úplně všichni tady mohli být, některým se to z různých důvodů nepodařilo, ale je tady 30 firem a všechny jsou dobré. A ty další uvidíme samozřejmě rádi na příštím pokračování, pokud se to podaří. Projekt finančně podpořilo město i Zlínský kraj. Proto si uvedení výstavy nenechal ujít primátor Jiří Korec a hejtman Radim Holiš. Zlínský kraj se chce prezentovat jako kraj, který má živý tvůrčí duch a je zároveň krajem bez hranic. A design a jeho historie ve Zlínském kraji, a my určitě se všichni těšíme i na tu budoucnost, jasně všechny tyto parametry splňuje. To znamená, je to spojení všech lidí ve Zlínském kraji, kteří tvoří kreativně, vymýšlejí nové věci a pak je vyrábějí a mají úspěch. Projekt 100 let zlínského designu také poukazuje na oslavy 700 let od první písemné zmínky. Hlavní myšlenka zdůrazňuje potenciál všech, kteří historicky tvořili a stále rozvíjí město do jeho současné podoby. Ve Zlíně prostě ten design a inovace a vůbec samotná kreativita je prostě opravdu historicky zakořeněná a není to jenom o firmě Baťa, ale dneska tady můžeme vidět, že těch firm, které opravdu řeší svůj vývoj, své inovace, svůj design, je prostě opravdu mnoho. Akci pořádá Zlínský kreativní klaster ve spolupráci s Univerzitou Tomáše Bati a Krajskou galerií výtvarného umění v symbióze s festivalem Zlín Design Week. Výstavu je možné navštívit do 15. května.